Přestože Josef II. Zrušil horenské právo už v roce 1784, v mnoha obcích na Břeclavsku přetrvaly staré obyčeje zarážení hory dodnes. A tvrdoničtí nejsou výjimkou. Modlitbu ze 13. století, která má ochránit dozrávající úrodu hroznů až do vinobraní, odříkávali tvrdoničtí koncem srpna již od pradávna a současní vinaři zvyk dodržují dodnes. Je to ze středověku, když nám dovezl vlastně Karel IV. První hrozný, ono to tady něco bylo, ale nebylo to nějak ošetřené právně, takže to bylo horenské právo, bylo vydané jako na ochranu vinic a vinařů. Jako, no, tak asi od té doby se to tak traduje, asi s většíma nebo menšíma přestávkama, ale asi od té doby to tady je, ale to si mi nepamatujem, že? Takže já to mám spíš předané od rodičů a od dědů. Je to odvozené od nějakého náboženského rituálu, viděli jste, chodí se, modlí se, třikrát Otče náš, zdravás. Je to takové tady na té tradici církevní, ale myslím, že to má i tu podstatu, ta tradice je taková kratší a potom tady ta večerní bývá delší. Něco Bohu a něco taky císaři, že? Dříve se hora zarážela přímo ve vinohradech, v současnosti se tradice přesunula k zahrádkářskému sklepu. Tato akce poslední dobu je spíš akt takého rodinného setkání. V minulosti, tak jak už říkal Jirka Hasil, který tento akt řídí, tak ta akce byla víceméně u vinohradu v pozdních večerních hodinách. V současné době to řídíme tady u zahrádkářského sklepa. Vinaři při odříkávání modlitby nejdříve třikrát obešli horu, neboli ozdobený kmen znázorňující vinohrad, pak každý vhodil do jamky připravené pro zasazení kmenu střapinu z hroznu a nakonec všichni hře zaspívali. Podporujeme všechny spolky v obci, které chtějí něco dělat pro lidi a mezi ně určitě patří Český zahrádkářský svaz a jejich asi bych řekl obnovená tradice, to zarážání hory, protože v uvozovkách obnovená, protože ono to vždycky bývalo, ale dělávali si to v soukromí nebo se známými jako kolem vinohradu a v podstatě zahrádkáři to jakoby centralizovali sem s tím, že je to otevřené vlastně pro všechny občany. V minulosti dospělí nenechávali ochranu vinic jen na středověkém rituálu, ale snažili se jeho síle pomoci zastrašováním dětí, které hrozny potají ujídali. Bude až do konce vinobraní a bylo to jako, že nás jako děti strašili, že když si ukradneme někde hrozen, že spadne a urazí nám ruku, takže vždycky jsme chodili a dívali jsme se, kam by mohla tak dopadnout a šli jsme radši dál, když